Čau a vítejte zpátky na Potítku, kde se dnes podíváme na Jakuba Arbesa a jeho romaneto Newtonův mozek. A ten dostal nejvíc hlasů u posledního videa. A já mám podezření, že tohle je materiál spíš pro maturanty, protože přeci jenom je to 19. století, které u té maturity musí být zastoupené. A je to próza, je to kratičké, takže ten výklad dneska bude spíš středoškolský. To ale neznamená, že bych o tom neřekl i nějaké informace, které přesahují ty středoškolské požadavky. A osobně jsem rád, že jste si napsali zrovna tuhle knížku, protože jak obecně moc nemusím české 19. století, tak zrovna Arbes je podle mě jeden z autorů té doby, které je zajímavé číst ještě dneska. Protože kromě geniálního Máchy, který vyčnívá o třídu výš než všichni ostatní, je podle mě Arbes jeden asi ze tří nejzajímavějších autorů 19. století. Spolu ještě s Juliem Zejerem a možná s Janem z Hvězdy. A osobně mám od něj nejradši romaneto Ukřižovaná, ale na něj si můžeme podívat někdy jindy. Psali jste si o Newtona. A takže Arbes se narodil v roce 1840 do chudé pražské ševcovské rodiny v Praze na Smíchově. Byl to žák Jana Nerudy a studoval si se nejdřív vědy exaktní, ale nakonec zběhnul k žurnalistice. Mimo jiné pracoval jako editor slavného deníku Národní listy. A výrazně se angažoval i občansky, zabýval se mimo jiné kritikou církve, kapitalismu, válek, rakouské vlády, což jsou všechno témata, která se promítají i do jeho prozaického díla. Třeba socialistickou utopii popisuje jeho próza Kandidáti existence, Protirakouská a vlastenecká je zase kniha Pláč koruny české. Ten název si potom o 100 let později vypučil Černý. A nebyl třeba ještě romaneto Svatý Xaverius. Je taky celkem vlastenecké. A samozřejmě jeho protirakouská činnost a tvorba ho stály místo v novinách nakonec. Několikrát skončil i ve vězení, nebo aspoň před soudem. Zakázali mu také vydávání jeho vlastního satirického časopisu Šotek. A z domácích autorů ho ovlivnil zmíněný Jan Neruda, ale taky obdivoval Arbes dílo Karla Hynka Máchy a rozluštil Máchovy intimní deníky. Takže dneska díky Arbesovi víme, kdy, kde a v jaké poloze to Mácha dělal ze svou Lory. Prakticky nic jiného totiž ty zašifrované pasáže z deníku neobsahují. No a ze zahraničních autorů očividně se nabízí srovnání s Edgarem Allanem Poem, který psal taky takové záhadné a někdy až hororové knihy. Ale Arbes znal třeba i dílo Jules Verna, což je zajímavé v tom smyslu, že Verne je považovaný za jednoho vlastně ze zakladatelů světové sci-fi. Jo, Arbes je asi první český autor knih, které by šlo do tohohle žánru taky zařadit. No, zrovna v případě novely Newtonův mozek bych se tomu nebránil. Jo, považovat to za sci-fi, ale k tomu se záhy dostaneme. No a samozřejmě první pojem, který se většině lidí vybaví v souvislosti s Arbesem, je romaneto. Romaneto to znamená latinsky, že jo, malý román nebo románek. Prostě to zdrobnili na slova román. A kromě Arbese tenhle žánr nebo tenhle typ pros vlastně prakticky nikdo nepsal. Snad s výjimkou Ladislava Klímy. A ten žánr je definovatelný pouze prostřednictvím tématu, jo, protože rozsahově se pohybuje na celém spektru. Od povídky přes novelu až po román. No a obsahově je pro romaneta typický nějaký příběh s tajemstvím. A to tajemství se tváří buď jako něco nadpřirozeného, nebo vědecky příliš pokročilého na svou dobu. A děj romanety je obvykle celkem spletitý, můžou obsahovat i víc dílových linek, případně i třeba částečně nespolehlivé vyprávění, v tom smyslu, že nám třeba vypravěč zatajuje nějakou důležitou informaci. Důležité je ale také to, že v závěru vždycky nalezneme pro tu hlavní záhadu nějaké racionální vysvětlení. No, třeba v případě knihy Ukřižovaná se přijde na to, že ukřižovaná dívka se chlapíkovi zjevovala, protože měl nějaký zánět v očích, ještě kombinovaný s traumatem. A u Newtonova mozku je to trošku víc lame, protože tam se celá záhada vysvětlí tím, že se to vypravěčovi jenom zdálo. To mi z toho dnešního odstupu očividně, nebo obecně teda přijde vtipné, jak měli tenkrát tendenci autoři vysvětlovat nadpřirozené jevy snem nebo šílenstvím. Že Alenka z Říše divu
napsaná prakticky ve stejné době, se na konci taky prostě probudí a zjistí, že se jí to celé zdálo. To též platí třeba i pro prózu Časovník od bulharského autora Diabolisty Svetoslava Minkova. Což je autor, který není u nás asi moc známý, ale rozhodně doporučuju třeba právě tím, kterým se líbí Arbes. Zrovna v téhle zmíněné Minkově povídce Časovník vystupuje taká mechanická bytost, Stopclap se jmenuje. A on má umělý mozek a za pasem obrovské nůžky, kterými přestřihává kyvadla hodin. No je to takové pěkné psycho. Očividně i bulharská literatura stará má co nabídnout i dneska. Ale proč o tom mluvím, i u Svetoslava Minkova se vypravěč po cestě na měsíc s robotem Stopclapem probudí. Teda jako ne, že by se probudil vedle toho robota. Ten robot se mu taky zdal. Ale zpátky k Arbesovi teda. Protože ještě musím k Romanetu zmínit, že ten název Romanetu vymyslel Jan Neruda. Sice je to úplně jedno a k ničemu vám ta informace není, ale přesně takováhle fakta a faktíčka bohužel někteří učitelé vyžadují. No a obecně taky platí, že Arbesova Romaneta mají často autobiografické prvky. No, v Newtonově mozku se mihne spousta reálných dobových postav. Smyšlený je vlastně jenom protagonista knihy, ten přítel jeho, ale setkáme se tam krátce třeba právě s Janem Nerudou nebo se spisovatelem Gustavem Flaegerem Moravským a s řadou šlechticů a vědců, kteří skutečně žili v té době. No, takže tolik k Romanetům a teď samotný Newtonův mozek. Takže nejdřív řeknu opět takové ty praktické informace pro maturanty, že ta kniha má jenom 80 stránek a je to četba na jedno nedělení odpoledne, takže není důvod to nečíst. Na YouTube je taky záznam rozhlasové hry, stejnojmenné, ale ta se samotným textem inspirovala jen hodně volně. A jsou tam celkem zásadní změny v příběhu i v dialozích, takže vám to četbu nenahradí ani omylem. Tak. Vypravěč je zároveň i důležitou postavou knihy, takže při rozboru můžete říct buď ichformový vypravěč, případně homodiegetický vypravěč, pokud chcete být cool, protože termín ichformový vypravěč je k ničemu. A někdy se taky používá termín přímý vypravěč, záleží na vás. A vyprávěno je to jakoby z odstupu. Vypravěč příběh líčí jako vzpomínku na události z mládí, on už je tedy jakoby stařec. A jazyk díla odpovídá době, ve které bylo napsané. Je to tedy plné archaismů, přechodníků, předminulého času. Slovosled připomíná promluvy mistra Jody z Vězných válek. Ale všechno tohle taky ale záleží na editorech, protože tato novela vyšla v desítkách různých vydání a v některých verzích je jazyk aktualizovaný částečně. A já mám sice vydání nové až z roku 2014, ale jeho editorka zrovna neupravila skoro nic. Dokonce ani takové věci jako psaní s a z u přijatých slov. Takže fyzika je tam pořád psaná jako fyzika, filozofie jako filosofie. Mě osobně tohle štve, protože jsem editorsky progresivní. Když připravuju k vydání nějaké starší texty, tak se vždycky snažím tyhle věci odstraňovat. Ale chápu i důvody editorů, proč nechávat starší tvary. Už nevím, kolikrát jsem se musel s někým hádat, že mi někdo tvrdil, že filozofie je odvozené od řeckého filosofie, a tedy láska k moudrosti. Což je samozřejmě pravda, ale když mluvíme o filozofii, tak nemluvíme o lásce k moudrosti, ale o vědeckém oboru, že jo. No a to je jedno. Už jsem zase zakecal mimo téma. Prostě Newtonův mozek je psaný z dnešního pohledu těžce archaickým jazykem. Podzimní noc byla lunojasná a tak podobně. No, zároveň ale myslím, že Arbes v sobě nikdy nezapřel novináře a Newtonův mozek má celkem svěžné tempo, takové publicistické. A i to je ostatně jeden z důvodů, proč se nebráním tomu řadit tuhle knihu žánru sci-fi. Jo? A autor taky neplýtvá moc času, popisy prostředí, dialogy jsou nekomplikované, děj se rychle posouvá, jen to občas zpomalí to tempo vyprávění, nějaká enumerace, jako výjmenování seznamu třeba knih a umělců a filozofů nebo šlechticů. A tohle se může táhnout i přes půl stránky, ale to jsou vyloženě výjimky. Jinak je to pěkně svižná četba. No a pokud jde o děj, tak kniha má jen dvě důležité postavy, vypravěče a jeho přítele. Mimochodem myslím, že se v té knize nevyskytuje snad jediná ženská postava. Vypravěčovo jméno tuším ani není zmíněné, přítel se sice jmenuje Bedřich, zjistíme mimo děk, ale vypravěč o něm mluví celou dobu jenom jako o přítelovi, takže to budu taky dodržovat. A jiné postavy, které se mu ukáží, tak slouží vyloženě jako stafáž.
Prakticky celou dobu mluví buď je vypravěč, nebo jeho přítel. Takže o co tam jde? Vypravěč a přítel jsou kamarádi od dětství. Oba bavila věda, ale přítel se kromě toho věnoval i tomu, čemu říká vypravěč eskamotérství. Ten přítel jeho tomu říká pseudověda. No, takže různé formy magie. Ale magie v dnešním slova smyslu, ne skutečné magie. Jo, takže triky s kartami, iluze, přichomulectví a tak podobně. No a přítel se potom dá k armádě, když ho vyhodí ze školy a po bitvě u Hradce Králové přijde vypravěčovi dopis od nějakého faráře, že tedy ten jeho přítel leží s rozseknutou hlavou, umírající u něj na faře. No a vypravěč ho ještě zastihne, ale přítel krátce na to zemře, aniž by mu stihl něco říct. Jenže pár dnů na to se přítel u vypravěče objeví živý a zdravý a vysvětlí mu, že to byla mýlka a že na faře viděl jenom jiného důstojníka, který mu byl podobný. A že to teda normálně přežil a na oslavu svého návratu se chystá uspořádat hostinu, kde předvede svůj dosud nejlepší kousek eskamotérský kouzelnictví. No a na slavnosti je vystavená rakev a v ní je mrtvola toho přítele, ale podle očekávání všech přítomných ta mrtvola rychle ožije a začne vysvětlovat, že má v hlavě mozek Isaaca Newtona. A tohle asi zní trošku přitažené za vlasy, ale to je proto, že jsem zapomněl zmínit, že tomu jeho přítelovi v bitvě nepřítel rozsekl hlavu tak, že mu obnažil mozek. Takže tak nějak dává smysl, že si mohl nasadit jiný. A v tuhle chvíli přichází asi zdaleka nejdůležitější část celé knížky. Totiž proslov toho přítele, který má Edisonův mozek. A mimochodem, očividně má sice Edisonovy znalosti, ale zachoval si vlastní vzpomínky a osobnost, což je trošku divné, ale tak hold Arbes ve své době nevěděl o výměnách mozku mezi lidmi tolik, co víme vy dnes. Že? No a přítel se tedy rozhodne uvést experiment proslovem, ve kterém vlastně skritizuje všechny důležité složky dobové společnosti. V první řadě kritizuje křesťanství, a to relativně moderním způsobem opět. Jednak prostřednictvím teodicei. Jo, teodicea je celkem starý problém, který spočívá v tom, že evidentně existuje na světě zlo a utrpení a že tedy pokud Bůh utrpení vytvořil a nemá s ním problém, tak není dobrý a pokud ho nedokáže odstranit, tak není všemocný. No tohle je samozřejmě, na teodiceu je spousta učených odpovědí, ale opět, jak říkám, na svou dobu celkem zajímavý postup kritiky církve. A druhým jeho argumentem proti církvi, opět tohle použil nějakých 100 let po Arbesovi známý odpůrce náboženství Bertrand Russell a dodnes to po něm opakují všichni propagátoři ateismu, totiž to, že všichni jsme ateisti, pokud jde třeba o Višnu, o Odina nebo Odia, jo, a že ve skutečnosti rozhoduje o tom, v jakého boha věříme, především to, kde jsme se narodili. Jo, Arbes vyloženě píše, cituji, my všichni jsme jako nemluvňata bez vlastní vůle vstoupili ve svazek křesťanstva. No ale kromě církve kritizuje přítel i osvícenskou dobu a kapitalismus. No, když třeba říká, cituji, ve lhostejnosti díváme se na bídu a utrpení tisíců, kteří zrodivše se živoří a hynou beze všeho účelu. No, a co je asi ještě zajímavější, cituju, či snad možno nazvat je pokrokem, když vždy ještě jest třeba nejrůznějších bludů. Nikoliv snad ke spáse, neboť blud nikdy nemůže spasiti, nýbrž k zotročování lidstva. Jo? A tohle je definice ideologie, v podstatě skoro, to je téměř citace Marxova Engelsova díla Německá ideologie. I když tu samozřejmě Arbes nejspíš nemohl znát, protože v té době ještě nebyla oficiálně vydaná. Jo? Ale zkrátka opět velice moderní sociálně kritické argumenty. Nebo ještě jsem si myslím napsal jednu věc. Jo, tohle je vlastně argument i současných neomarxistů nebo obecně levicově smýšlejících lidí. Cituju. Či není moderní dělník, obsluhující nějaký stroj, dosud tím, že otrokem, jako býval dříve? Je život jeho příjemnější, bezpečnější, radostnější, než býval? Takže jak jsem říkal na začátku videa, sociální spravedlnost je u Arbese očividně velké téma a řeší ho celkem zajímavě. A postupně přišel teda, nebo takhle. Postupně ten přítel ve svém proslovu posměšně adresuje různé skupiny, které se slavnosti zúčastní. Jo? Teologii, filozofy, právníky, historiky a učitele, novináři i vojáky. Ještě jsem si myslím napsal kritiku právníků, protože to je, myslím, opět celkem aktuální i z dnešního pohledu. Takže cituji. Právo přes všechno úsilí nedovedlo ještě stanovit ani sám pojem práva. Za to oblažilo lidstvo miliardami zákonů a zákonečků.
a každý ze zákonečků těch možno tisíceným způsobem vykládat. Každý možno obcházet a každému možno se vzpírat. Konec citace. A když tedy konečně přítel vysvětlí všem přítomným stavům, proč svoji práci dělají blbě, samozřejmě to dělá jakoby z pozice Newtona, toho génia, tak konečně přijde řada na jeho experiment, který zjednodušeně řečeno spočívá na myšlence, že pokud bychom se od planety vzdálili rychlostí větší než je světlo, tak bychom viděli minulost. Což já dám pravda, že jo? Ne, že bych se vyznal ve fyzice nebo měl načtené sci-fi, ale pokud vím, takže když pozorujeme na nebi zánik hvězdy, tak ve skutečnosti k němu došlo před miliony let. Jo, a tak se tedy vypravěč a jeho přítel vydají pozorovat minulost. Jo, k tomu použijí dva přístroje. Jednak tedy stroj, který jim umožní vzdálit se od Země na miliardy kilometrů, nebo světelných let, to je jedno. A druhá k speciální brýle, kterými z té vzdálenosti uvidí podrobně naši planetu. No a tak postupně sledují v obráceném pořadí všechny velké bitvy a války v dějinách lidstva. Počínaje samotnou bitvou u Hradce Králové, kde tedy padnul ten přítel, ale pokračuje Napoleonem a husitskými válkami. No a všechny ty bitvy přítel komentuje a vypočítává, kolik v nich zemřelo lidí. No a poslední výjev je situace, kdy vlastně jeden pračlověk rozbije druhému pračlověkovi hlavu kyjem. Tady Arbes opět pěkně předpovídá, že je tu slavnou scénu z Kubrickovy Vesmírné Odyseje. A říkám z Kubrickovy, protože myslím, že v originální Vesmírné Odyseje od A.C. Clarka tato scéna není. Jo, on tam říká, cituji, nebo komentuje tu scénu takhle. Spatřil si právě první zápas prvních lidí. Jsme u cíle exkurze. A od počátku až po konec neviděl jsi, než neustálý boj, vzájemné potírání a hubení tvorů nejdokonalejších. Boj ten trvá od počátku světa. No. A nakonec tedy dospějí k tomu, že boha náboženského srazil z trůnu bůh darwinovský, který je stejně nelítostný a zlý. A jediný způsob, jak se mu bránit, je pomocí humanismu. A pak se s nimi stroj rozbije a vypravěč se probudí a tím knížka končí. V poslední větě ještě konstatuje, že ač to byl jen sen, tak jeho obsah se mu vracel celý život. Takže tak, a jaké jsou myšlenky díla? Je taky taková krásně středoškolská otázka. A v první řadě je to podle mě kniha moralistní a moralizující. Jo, nejvíc očividná se jeví kritika válek. Nebo válek, které vypravěč chápe jako určující pro samotný charakter lidstva. A jako jejich protiváhu pak chápe a propaguje humanismus. A to může znít dneska pateticky a připomíná to možná rozhovory s finalistkami soutěží o Královnu krásy, ale ve své době to zase tak obvyklé nebylo. Jo? Vezměte si, že vlastně celé dějiny starší evropské nebo i antické literatury jsou plné příběhů oslavujících hrdinství individů ve válečných konfliktech. Ať je to Homer nebo středověké rytířské písně, že jo? El Cid, Roland a všechny další. No ale Arbes vidí lidstvo jako kolektiv a je celkem působivé, když u každé bitvy zmíní, kolik desítek tisíc lidí v ní zahynulo, místo aby oslavoval Napoleona nebo Jana Žižku jako geniální vojevůdce. A tohle všechno v kombinaci s tím čtivým žurnalistickým stylem, kterým je to napsané, tvoří celkem unikátní kombinaci. A rozhodně ta kniha výrazně přesahuje českou literaturu té doby. A obecně tato proza progresivní nejen na svou dobu, ale jak už jsem říkal, i ve vztahu současnosti, aspoň v nějakých ohledech. Zejména pokud jde o ty zmiňované sociální otázky, nebo o myšlenku, kterou jsem, myslím, to jsem necitoval, ale taky tam ten přítel v tom svém proslovu kritizuje a můžeme to vztáhnout i na dnešní dobu, jak se tváříme děsně osvíceně, ale pořád věříme spoustě nesmyslu, namísto toho, abychom věřili vědě. Tak se v Americe dodnes na spoustě škol neučí Darwin, ale stvoření světa Bohem. A místo Heideggera a Kanta odvozují lidi filozofii z Coelia a Jardy Duška. A platí těžké peníze kartářkám a věštcům. A polovina dialogů dneska začíná otázkou, v jakém ses narodil znamení. Jsem blíženec a myslím, že radši jenom zůstaneme kamarádi. Tinder je občas traumatizující prostředí. A tím se vlastně krásným astéckým můstkem dostáváme k tématu příštího videa, protože se chci podívat opět trošku mimo literaturu, ale částečně v ní zůstaneme, na to antiintelektuální hnutí, které mám dojem v posledních letech sílí
Ať už jsou to konspirační teorie o ploché zemi, popírání klimatické změny nebo obliba různých pseudointelektuálů a New Age guru. Já samozřejmě, on je to celkem zajímavé téma, nepůjde mi o to jenom prostě kritizovat ty blázny, co propagují plochou zemi, že jo. Ale tohle téma má hlubší kořeny, mimo jiné vlastně v antisemitismu, což je celkem zajímavé. Takže o tom něco krátce povyprávím. A to je pro dnešek, myslím, všechno. Omlouvám se, pokud to bylo až moc středoškolské, ale holce jsem se zase jednou vrátil ke kořenům tohohle kanálu. A pokud se vám to i tak líbilo, dejte like, odběr, sdílejte, komentujte, případně můžete čeknout náš Patreon. Minulý týden jsem ve Filozofickém bulváru mluvil o Soukalově aféře, příští týden vyjde pokračování série Slavoj Žižek pro začátečníky a pokročilé, kde mimo jiné mluvím o Žižkově výkladu fetišismu a cynických ideologií. A možná se ještě vrátím k výrokům J.K. Rowlingové, těm transfobním výrokům, protože sága pokračuje a J.K.R. oznámila, že tématem její další knihy o kormoránu Strikeovi bude případ, ve kterém se vrah převléká za ženy, aby je mohl snáze zabíjet. Což je celkem očividná narážka na to, že Rowlingová si neustále stěžuje na Twitteru, že když se mužům povolí změna pohlaví, tak pak budou vraždit a znásilňovat dívky v šatnách a sprchách nebo na záchodech. Takže tolik k Patreonu. A to je pro dnešek asi všechno. Takže nazdar.